Televize Vysočina vás zve na tradiční soutěž v jezdecké všestrannosti a soutěže spřežení, které se konají 22. až 24. srpna v jezdeckém areálu školního statku v Humpolci. Nezapomeňte a přijďte na 43. ročník soutěže Zlatá podkova. Televize Vysočina vás zve na film a dějiny 2008, tentokrát na téma mýtus a dějiny. 7. ročník přehlídky historických filmů se bude konat v prostředí romantické zříceniny hradu Orlík nad Humpolcem ve dnech 21. až 24. srpna. Víte, kde nakoupíte nejlépe a nejlevněji vše pro váš dům a zahradu? Navštivte Baumax v Jihlavě. Rozšířili zde pro vás prodejní prostory, kde vše, co potřebujete, zaručeně najdete. Baumax, váš spokojený nákup. Nyní využijte akční nabídku. Navštivte Baumax v Jihlavě. Zítra bude zataženo s deštěm, povane čerstvý západní až severozápadní vítr o rychlosti 4 až 8 metrů za sekundu. Bio bude na jedničce, mírná zátěž. Uzavírky v Jihlavě komplikují dopravu. Ve Žďáru nad Sázavou už se zase bruslí. Hliník stále láká do Humpolce. Vítáme vás u dalších minut regionu. Jaké zprávy z vašeho kraje tu pro vás dnes máme? Pojďme se hned podívat. V Jihlavě se potýkají s dlouhými kolonami aut a zpožděnými autobusy. Může za to také uzavírka opravovaného mostu v Heleníně. I když trvá už od dubna, stále komplikuje dopravu z Jihlavy do Velkého Meziříčí. Helenin v Jihlavě. Řidiči tu kvůli několika metrům opravované silnice musí čekat na semaforech i desítky minut. Druhá varianta je úsek oběd po dlouhé objížďce. To se řidičům nechce a proto si raději počkají na zelenou. Dlouho jste čekal. Určitě mě to vadí, ale já jedu poprvé. Teď mi to vadí, ale zaplať pámu za půl roku se stěhuji dolů. Mosty se už museli opravit, byly ve špatném stavu. Objížďka komplikuje cestu nejen autům, ale i autobusům. Ve velké špičce mohou dosáhnout až několik desítek minut zpoždění. To si nelíbí cestujícím. Protože jsem jezdila tím do práce. To jsou občas zpožděný spoje. Musíme to vydržet. Pokud naberou nějaká zpoždění, tak aby opravdu byli trpěliví. Z uzavírky nejsou nadšení ani dopravní dispečeři. Kvůli zpoždění, které se dopředu nedá odhadnout, nemohou řidiči dodržet jízdní řád. Stížnosti cestujících pak padají na jejich hlavy. Některé spoje jezdí na čas a některé, které přijedou hlavně v době přepravní špičky a čekají na semaforu delší dobu, tak mají zpoždění, ale s tím se momentálně nedá nic dělat. Na trase z Jihlavy do Velkého Meziříčí je takových podobných úseků ještě víc. Problém je kvůli zpoždění, proto mají i další přepravci. Většina z nich radši volí cestu po dálnici. Opravdový problém by ale nastal v momentě, kdyby byl provoz na D1 uzavřen. Veškerá doprava by totiž vedla právě po této silnici. Okamžitě by tady byly obrovské kolony. Všichni proto doufají, že stavba za přibližně 83 milionů korun bude co nejdříve dokončena. Ale to ještě chvíli potrvá. Řidiči i cestující se budou muset obrnit trpělivostí. Oprava silnice bude hotová až v říjnu. Na zimním stadionu ve Žďáru nad Sázavou se opět od 1. srpna bruslí. Několik měsíců trvající rekonstrukce se totiž pomalu chýlí ke svému konci. Provoz stadionu je nyní ve zkušebním období, takže nastávající hokejová sezóna by neměla být ohrožena. První dvouměsíční etapa rekonstrukce žďárského zimního stadionu odstartovala loni v létě.